krátký kalhoty. A krátký ponožky, no nic. To je nevýhoda. Ale jinak, jako musím říct, že my jsme jediná co? Ruce. Což je logicky, když nemáme rukavice. Už náš ekvipment není úplně jakoby nejlepší, jo. Vlastně tady tohle bylo takový spontánní. Já jsem ani nevěděl, že budeme bobo, že jo, teďka. Mám dělat bobu? A tady byste driftoval jsem ten, jo. Ale to dělá moc ruky už. Tady nemůžu. No, tady máš nemířeno. Ty jsi tohodle? Cože? Takhle tady se jako pečku zkusit. Ale nevím, jestli tam nebudou šutříky. Nevím, kde zvedej to. To je podle mě, ale jako tady tohle je docela strmý. Není. Ne? Není. Takže teď je cíl najít něco, co je strmý. Za tebou, jo. Tak já si jako sněží tady docela. Neříkám nic. Je docela sněží klady. Jako jedeme, že máme přes rukavice, je to možný? A to ty rukavice stále 2 litry už. 2 litry mi stále rukavice. Neříkej, to je že přesně bude zima. No tady my jdeme zrovna to směrem. Od 2 sněží, takže nám sněží přímo do ksichtu. Tady ty chceš najít nějaký velký kopec? Jsi odhodlaná? Mám nudle, netočně. Krát tenhle. Ale ten je jako malý. No. Můžu se na to postavit, Klary? No. Cože? Cože? Zapomeň. Tady zatím ti přísahám, že je obrovský kopec. Přísahám mi